Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a vítejte u dalšího naprosto retardovaného dne, kde já mluvím o věcech, které zaujaly právě mě. Takže jdeme na to! Vědci úplnou náhodou objevili enzym, který umí perfektně rozložit plast. O tom podle serveru i dnes hobby informoval server obnovitelné.cz. Já jsem se rozhodl, že si přečtu ten originální článek, který na obnovitelné.cz, místo abych to četl na tom i dnes hobby. No a takže jsem klikl poprvé v životě na tuhle stránku. Co na mě vyskočilo, to bylo neuvěřitelné. V první řadě jsem se dozvěděl, že ve Švédsku dokázali udělat speciální tekutou baterii, která dokáže vydržet dvakrát déle než ty od Tesly. Pravděpodobně díky této technologii za chvíli nebe ovládnou elektrická letadla. Pravda, v tom článku nepíšou, že je to díky téhle technologii a ona je to spíš otázka, zdali nebe ovládnou elektrická letadla, ale to je další článek, který tam je. Předpokládám, že tyhle ty elektrické letadla budou mít křídla vyrobený z plastu, který teďka dokážou vědci vyrábět díky tomu, že přišli na metodu, jak z CO2 vyrobit plast. A na to jsou články, které jsou momentálně na obnovitelné.cz a já se musím přiznat, že jsem nečetl většinu z nich. Jak se tak nějak zdá, tak na serveru obnovitelné.cz se za den objeví tak pět článků, který přináší totálně revoluční technologie, které řeší jakýkoliv energetický nebo ekonomický, ekologický problém, který nás momentálně sužuje. Ještě si stačí přečíst svět kolem nás .info anebo flowy.cz a tam najde ten tři nový léky na rakovinu, který z dosavať byly ukrytý v běžných potravinách. Dáte si rohlík a vylečí vám to rakovinu. Teda na svět kolem nástečka Info se spíš píše o tom, že na Google Earth skupina lidí odhalila dlouhou, 21 000 kilometrů dlouhou dokonce čáru. A je to super záhada, jak mohla vzniknout. Já nevím, mohla vzniknout třeba tím, že když se skládají ty satelitní snímky dohromady, tak tam jsou nějaký artefakty, třeba pohybujících se mraků, a potom na té složené fotce zůstanete na ten brakový artefakt. Možná to je tím. Technologie se neustále vyvíjí a to je naprosto úžasný. A ano, je tady šance, že nám za chvíli nad hlavou bude letat mnohem více elektrických letadel, protože ano, už existují elektrická letadla. Zároveň enzym, který dokáže rozložit plast, to zní zatím dobře a o tom budu ještě dál mluvit. Samozřejmě i Švédi mohli najít nějakou super skvělou metodu, jak vytvářet lepší baterii ale myslím si, že tyhle ty články oni mají až moc často na to, aby lidi byli až moc nadšený a potom následně zklamaný tou technologií, kdy zjistí, že to znamená, že ano, našli jsme něco, co by mohlo potenciálně nějak fungovat jako baterie za 200 let, ale tuhle chvíli ta technologie tam ještě není. Ale myslím si, že tyto servery mají hodně tendenci prezentovat něco, jako máme tady potenciálně docela velký objev a teďka potrvá 10 let, než se v tom pořádně prošťuráme, za zítra budeme mít dvakrát účinnější baterky. Tak, abych se dostal k tomu enzymu. Ano, v roce 2016 na japonské skládce dokázali odhalit bakterii, která produkuje enzym, který je schopný rozkládat plastové láhve. Následně, když se pokoušeli tento enzym izolovat a dále nějak replikovat, tak se jim podařilo vlastně chemickým procesem ho vylepšit. Oni ho tedy chtěli získat pro další testy, ale co se jim povedlo, je, že ten enzym je v tuto chvíli asi o 20% účinnější. Takže v první řadě to znamená, že už dva roky víme o tomhle enzymu a plastové lahve jsou stále problém. To znamená, že tam je ještě delší doba, než se to nějak vyvine do něčeho, co se skutečně dá použít. Což je v pohodě, takhle ty věci fungují, ale když jsem se koukal do komentářů, tak dost lidí na to reagovalo, že problém je vyřešen. Přičemž kdyby ten problém byl vyřešen, tak už je vyřešen před dvěma lety. Ne, tohle ještě chvilku potrvá. Co to vlastně znamená rozkládat to tím enzymem a nepoužívat recyklaci, kterou momentálně používáme? Tak momentální recyklace plastových lahví spočívá v tom, že vy to vlastně stavíte do úplně nového materiálu. Úplně nového materiálu je to povětšinou vlákno, které je neprůhledné a z toho se dá vyrábět oblečení, anebo koberce, nebo jiné prostě věci, z které se dají dělat z nějakých tkanin. Vy vezmete plastovou láhev a změníte ji do jiné formy. To znamená, že vy oddálíte dobu, než ta plastová lahev se stane odpadem, ale nakonec se odpadem stane to oblečení, anebo ten koberec, nebo ta tkanina. To znamená, že ve finále dopadnete prakticky dost podobně. Je to pořád lepší jak nic. Ale mnohem lepší by bylo, pokud byste mohli rozložit tu plastovou láhev na její základní komponenty a potom ty komponenty zase poskládat do nové lahve. Tohle by právě byla ta skutečná recyklace, který se snažíme dosáhnout. A tenhle ten enzym by měl být schopen udělat právě to. Tímhle tím by došlo k několika věcem. V první řadě ty plastové lahve by nekončily nikde na skládkách nebo by se neobjevovaly v mořích a tak, ale mohly by být recyklovány, změněny na ty základní komponenty. A druhá věc, pro výrobu nových plastových lahví by nebyla použita ropa, ale použil by se právě tenhle ten recyklovaný materiál. To znamená, že by ubylo i množství ropy, kterou potřebujeme. To by samozřejmě bylo mnohem lepší pro nás, pro všechny. Zvlášť díky tomu, že ten enzym je schopen rozkládat právě láhev na základní komponenty během dnů, což je docela dlouhá doba, ale je to pořád lepší než ty tisíce let, který to trvá normálně, když se to dostane na slunce a mělo by se to rozložit tou přirozenou cestou. V tuto chvíli se můžeme jenom dohadovat, jak moc účinné to ve skutečnosti bude a jestli se tahle ta metoda vyplatí, ale můžeme doufat, že jo. Bohužel to neznamená, ten problém je vyřešen a že máme teďka všechno ignorovat. A z toho důvodu obnovitelné.cz tak může psát v ohrobným množství článků o tom, jak každá další nová technologie zachrání náš život. Firmy bojují o brigádníky, některé nabízejí až 200 korun na hodinu, ale samozřejmě ne tam, kde vy bydlíte nebo kam vy jste schopni se dostat. Počkat, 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 počkat. To se snaží říct, že ty lidi, kteří balí dárky v obchodácích, to nemají nějak vystudovaný. To jsou prostě lidi z ulice, nějaký plebové, který balej dárky. Protože já jsem už dostal pár dárků v mém životě. A musím říct, že to většinou nebylo nějak extrémně perfektně krásně zabalený. Takže to jsou ty samí lidi, balej v tuhle tu chvíli v obchodějací dárky. C. Já jsem teda neměl tušení, že kdybych si nechal zabalit balík v obchodáku, tak to bude dělat nějaký amatér, který za to dostane dvě stovky na hodinu. Možná jsem jenom naštvaný, že oni dostanou dvě stovky na hodinu, zatímco já tvorbu tohoto videa vydělám Ježiši. Ježiši, já jdu balit dárky. Ne, je mi absolutně jasný, že ty lidi, kteří balí takhle dárky v obchodějácích, tak v tom zaprvé naberou nějakou praxi, takže si ty prachy asi zasloužej. A zároveň ty prachy, které skutečně dostanou, a ne ty prachy, který si zasloužej, jsou zhruba tak stovka, možná 90 korun. A hm, to, už, to už není tak úžasný a hlavně je to mnohem, mnohem blíž tomu, kolik já vydělávám z tohoto videa. Jako ještě furt vydělávají víc, ale stejně. Jak se zdá, tak u balení dárků skutečně žádné velké peníze nejsou, ale pro brigádníky je nejlepší snad pracovat u rohlík.cz, kde kurýr je schopný vydělat asi právě dvě stovky na hodinu, pokud se počítají veškeré bonusy. U rohlík.cz brigádníky nejčastěji schání právě do skladu anebo jako kurýry. Velice dobře může prý brigádníky platit i česká pošta, prý nějakých 170 korun na hodinu, opět včetně bonusů. Absolutně se nedivím, že Česká pošta může brigádníky platit tolik. Přeci jenom ta kvalita, kterou Česká pošta poskytuje, to je něco, za co by ty lidi měli dostávat pořádně zaplaceno. Já si myslím, že každý by rád za Českou poštu i víc připlatil, jestli by stále poskytovala stejně kvalitní servis tady si myslím, že je opět důležité zdůraznit, že běžní zaměstnanci pošty nedostávají tyhle peníze a zároveň běžní zaměstnanci pošty nemůžou za to, že pošta poskytuje tak nekvalitní služby. A možná, tohle je čistě spekulace z mojí strany, na české poště jsou brigáníci vypláceny skrz losy, které si tam můžete zakoupit. A nebo možná nějakým pojištěním, nebo nějakou jinou krávovinou, kterou si můžete koupit z nějakého důvodu na České poště. A ano, samozřejmě vím, proč si tyhle ty věci můžete koupit na České poště, protože jsou to věci, které ve skutečnosti té poště vydělávají, na rozdíl od těch všech ostatních věcí, které Česká pošta dělá. Palmový olej ve skutečnosti zachraňuje planetu a díky němu máme všechno krásné a super. Rád bych vám dnes představil sponzora dnešního pořadu, kterým je palmový olej. Palmový olej to nejlepší pro váš domov. OK, ten slánek skutečně nic takového neříká a zároveň dnešním sponzorem není palmový olej, to bych potom vydělával víc než brigádní, který balí dárky. Je tady jen reklama každou minutu, což říkají lidi, kteří neumí počítat. Ale podle nové studie Mezinárodního svazu ochránců přírody se zdá, že věci kolem palmového oleje jsou mnohem komplikovanější, než by se mohlo zdát. Dokonce studie silně implikuje, že omezení, bojkot anebo přímý zákaz palmového oleje může způsobovat mnohem víc škody, než užitku. Problémem totiž je naše spotřeba rostlinného oleje a ne naše spotřeba palmového oleje konkrétně, protože naše spotřeba rostlinného oleje stále stoupá. Bohužel, jak se zdá, tak palmový olej je stále ještě ta ekologická verze. A kdyby se přešlo na využívání Jiného typu rostlinného oleje, tak by to mělo mnohem víc ekologických škod. Problémem pak nejsou produkty, které obsahují palmový olej, problémem jsou produkty, které obsahují rostlinný olej. Pokud jste viděli nějaká videa, nebo četli nějaké články o tom, proč je palmový olej špatný, tak ano, tahle studie říká: Jo, ty články a ta videa mají v podstatě pravdu. Sám jsem některé viděl a musím říct, že v některých bodech trošku překrucují to, co se děje, ale ano, má to velice špatný ekologický dopad právě z důvodu kácení lesů, které jsou samozřejmě domové mnoho druhů zvířat, které jsou momentálně v ohrožení. Problém je, že pěstování jiných plodin, které by mohly být použity k výrobě rostlinného oleje, vyžaduje mnohem větší množství půdy, na které je nutné pěstovat. To znamená, že zákaz palmového oleje by nevedl ke snížení deforestace, ale vedl by naopak ke zvýšení deforestace. A to by vedlo k dalším ekologickým škodám, včetně vyhnutí dalších zvířat. Je spíš nutné investovat do toho, aby pěstování bylo efektivnější, nedocházelo k takové deforestaci. Takže pro změnu řešení je komplexní, komplikované a je nutné řešit mnoho dalších jiných věcí kolem toho. Chránit přírodu, chránit pracovníky, chránit místní kmeny a to, já bych to nechtěl řešit to je krásně depresivní způsob, jak skončit dnešní díl. Takže děkuji za vaši pozornost. Pokud máte zájem, tak se samozřejmě můžete kouknout na linky v popisku videa, kde mám uvedený veškerý články, anebo tam mám právě slevy na různé věci na Gearbestu, tak se můžete kouknout, docela zajímavý, zábavný a tak. Jinak mi můžete sledovat na Facebooku, na Instagramu a na Twitteru. Zatím se mějte a ciao. A pokud máte zájem, tak právě vyšel nový krásný zvědátorský hrneček. Ten najdete na Geeku v popisku videa, nebo koukněte na Glamoury pro nějaký pěkný herní tričko.